zeptat na pojem, s kterým jsem se setkal, a to je bhavanga. Ano. To je asi důležitá věc, ale v podstatě jsme o ní vůbec nemluvili. Že ta kama je taková jako nad tím. No, ona je právě vysvětlená do detailu v tom, v té kapitole 2021. No. To je právě teďka do té stránky 155. Já už vím, já jsem si to četl a to vysvětlení mě tak jako úplně neuspokojilo, tak abych, jestli by to šlo trošku víc. Tak já to zkusím. Uvidíme. Tak uvidíme. Takže bhavanga je druh vědomí. Je to vědomí. Není to nevědomí. Je to druh vědomí. Takže když je člověk v bhavanze, tak je vědomý. Akorát, že o tom neví, že to je takový jako nevědomý vědomí. Tak bhavanga je moment v opakujícím se segmentu mysli. Takže všechna mysl po celou dobu tadyhle z toho koloběhu zrozování, tak se stává z segmentů. A tyhle ty segmenty jsou relativně podobný. Říkáme jim čitta víthy. Můžeme to přeložit, přeložíme to jako proces mysli. A tenhle ten proces mysli se opakuje znova, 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 znova s takovýma jako jemnýma změnama. Ale je to prostě celá mysl, prostě celý ten, celá ta písnička té mysli, která se stává, řekněme, z těch jiných tónů, tak prostě má svoje segmenty a ty segmenty jsou relativně stejný. A nebo jsou právě že jiný, ale prostě mají podobný mechanismus. A ten mechanismus je, že začíná právě tenhle ten moment toho vědomí, bhavanga, to vysvětlím ještě, a pak je tam teda jako nějaký to oko třeba, předmět a tam je kontakt. Potom to oko musí být teda připravený na ten kontakt. Pak je ten kontakt, pak je pociťování, pak je pochopení a pak je nějaký záměr. No a to je konec toho procesu. Pak zase jeden z těch šesti smyslů, to znamená oko, ucho, nos, jazyk, tělo, mysl, jeden z těch šesti smyslů zase je připravený a přijde do kontaktu s nějakým předmětem. Hop, a už to jede. Je to celkem 17 momentů, včetně těch tří bhavanga na začátku. Takže to jsou tři bhavangy na začátku plus 14 momentíků něčeho, co se skutečně děje. Ona ta bhavanga je spíš tak jako spánek. A tadyhle ten proces té mysli, která jako se opakuje znova a znova, ale někdy tam některé ty části jsou a některé části tam zase nejsou. Ale bhavanga je tam vždycky. Jsou případy, kdy spíme třeba, nebo když dosáhnete velice hlubokých stupňů pohroužení v meditaci, kdy jste jenom v té bhavance. Takže to je jenom bhavanga, bhavanga, bhavanga. Takže to nejsou jako tři bhavangy a 14 věcí, které se něco děje, a pak se tři bhavangy a zase 14 věcí, jako nějaký ten kontakt, pociťování, chápání. To ne. V tom spánku, když je hluboký, tak to jede jenom prostě ty bhavangy jedna za druhou. Tak jsou tři druhy bhavangy. A to je bhavanga atita bhavanga, bhavanga chalana, bhavangu paccheda. Tak atita bhavanga, tak to je bhavanga minulosti, toho, co bylo z toho minulého procesu. Pak je bhavanga chalana, že se chvěje. A pak je bhavanga upaccheda, že to rozsekne. Rozsekne tenhle ten řetězec těch bhavanga a začíná něco pořádného. Takže zase nějaký ten kontakt, pociťování, vnímání, pochopení, nějaký to rozhodnutí. Takže to je bhavanga, se takhle vysvětluje. Já zatím ještě to trochu studuju, takže to nemůžu říct úplně do té hloubky, do které bych to chtěl říct. Ale řeknu vám všeobecně, co je bhavanga a k čemu je. Takže bhavanga všeobecně jako základní znalost je vědomí, který udržuje existenci. Udržuje ji dvojím způsobem. Za prvý, udržuje kontinuitu existence. Takže tam, kde není nic, co je, takže
tam, kde není prostě žádný kontakt, pociťování a takhle, tak aby se tam udržela kontinuita toho, že ten člověk pořád ještě žije nebo že existuje, tak ta bhavanga vyvstává. Takže je to kontinuální, že to není jako přerušený, tenhle ten proud vědomí. A to už teda jede jenom bhavanga, že tam není jako tyhle ty segmenty. Ty segmenty nastávají, když ten člověk je vzhůru. Pokud není vzhůru a spí, tak je tam jenom ta bhavanga. Ale to by byl teda hluboký spánek. Ono přitom při snění to tak nefunguje. Takže to je první věc. Bhavanga udržuje kontinuitu mysli. Takže to je prostě nějaký vědomí, který jako je, ono není prázdný, ještě vysvětlím, co má, ale prostě je nějaký vědomí, který tam je prostě do počtu, aby se ta kontinuita nepřerušila. A teďka vysvětlím, že tam není do počtu, že má nějaký účel. A ten účel je udržet sféru existence. Takže ten člověk, aby byl pořád člověkem, aby se nemohl stát třeba zvířetem během spánku, tak ten člověk právě má tu bhavanku a ta bhavanka udržuje, aby ta mysl vždycky byla člověčí. Protože zvířata mají zvířecí bhavanku, duchové mají duchovskou bhavanku, nebo jak jsem řekl, duševní bhavanku. A bytosti v pekle mají pekelnou bhavangu a bytosti v nebi mají nebeskou bhavangu a tak pro božskou bhavangu. Takže to je, ta bhavanga udržuje tu sféru existence. A teďka vysvětlím, proč je to důležitý. No počkej, a to jako bez té bhavangy by se ten člověk fakt stal zvířetem. Já vysvětlím, že ano. Tak a vysvětlím to na pohlaví. Protože na pohlaví ta bhavanga udržuje jenom sféru existence, ale například třeba neudržuje pohlaví. Neudržuje mužský, ženský pohlaví. A proto je možný, že se z muže přes noc stane žena, nebo že se z ženy stane přes noc muž. A já jsem o tom četl nějaký články na internetu a vypadá to, že v tenhle moment se změna pohlaví, spontánní změna pohlaví, ať už je dlouhodobá nebo krátkodobá, ať už je dočasná nebo do smrti, tak se uznává pouze u určitých druhů zvířat. Neuznává se u člověka a jediný důvod, který jsem k tomu našel, bylo, nebylo to zatím u člověka pozorováno. To je důkaz prostě, to je neuvěřitelné. Nebylo to zatím u člověka pozorované. A já si říkám, no počkej, takže jako ty jsi to nepozoroval u člověka, takže to jako nemá. Jo. To je prostě, to je hrůza. Takže u člověka to prostě někdo neviděl, a takže to není pozorovaný. A někdo jiný, když to tam viděl, tak protože nemá doktorát, tak toho neplatí. To je prostě, no to je neuvěřitelné. Takže to je takový jako jeden článek na internetu, z Barmy, je to nějaký noviny. A právě tam říkají o jednom pánovi v Barmě, který ze dne na den právě se z muže stala žena. Že mu jako zmizelo přirození, objevila se mu tam děura a objevily se mu prsa. To tam je. No a někdo chytrej si tohle z toho přečet, a zeptal se na nějakém fóru nějakých jako chytrých lidí, ne Quora nebo takovýhle, a zeptal se na nějakém fóru prostě chytrých lidí, co si o tom myslíte. A oni řekli, no, tohle to jako je u zvířat, ale u lidí to nebylo zpozorováno. A pak vysvětlili, no, možná to pohlaví toho člověka nebylo dobře zaregistrovaný v registru. Takže když pak, takže podle jejich názoru ten člověk, ten pán, žena, nebo co, jak bychom mu říkali transgender, v tom článku novinovi, že určitě už měl jako nějaký potenciál toho ženství už od narození.
Akorát, že protože je to barma, tak ho jakože nezaregistrovali správně, zaregistrovali ho jako muž a když se pak z něj stala žena, tak no samozřejmě, protože tak se prostě narodil, jako s těma obouma pohlavíma. Tak to je, jak to vysvětlili oni. Ale aby tam někdo jako šel a aby se jako na to někdo pořádně podíval, to už ne. To už radši ne, protože to by bylo nějaký divný. Že o tom jako ani nemluví, jo, jako, tak se tam půjdeme podívat. No, to by bylo skvělý, kdyby se tam někdo podíval. Ne, ne, no vůbec. Jako zkoumat to, podívat si, jestli to je pravda. To ne, to radši řekneme, že to byla třeba lež, nebo že si to vymysleli a jsme v klidu a nemusíme nic dělat. Jsme šťastní, budeme si dál pokračovat s tím, čemu jsme věřili. Takže to se mi nelíbí. Pokud byste někdo jeli do barmy a měli zájem to prozkoumat, tak vám velice rád pošlu ty odkazy. Mám je připravené. Tak to je takhle, že ta bhavanga, ale v našich spisech, které jako tohle je úplně normální, v našich spisech se o změně pohlaví ze dne na noc píše úplně normálně. Že to tam prostě to máte znova a znova. Máte to v rozpravách, máte to v pravidlech, prostě máte to v abidamně, prostě úplně normální věc a budou doby, že prostě ze dne na den se z muže stane žena. Dokonce je příběh, že muž prostě má děti, ze dne na den se z ní stane žena, takže jo, už tak jako to manželství že skončilo, žena si najde někoho jinýho, má taky zase děti. No a pak se z ní zase stane muž, že pak to teda jako přestane bavit. Takže vlastně taťkou i mamkou prostě v jednom životě. Tak to tam máme jako v těch spisech, no. Máme tam i takový to dilema, jako no počkej, tak když jako mniši, že jo, mají zakázáno spát jako se ženou pod jednou střechou, no počkej, ale když ten mnich, který jako spí s mnichem, jako s kamarádem pod jednou střechou a teďka ten mnich se přes noc, že jo, stane ženou, tak porušil to pravidlo, anebo ne? No a porušil. Je to tam, porušil to. Takže pozor, to se nemusí dělat, musí si to jít přiznat. Tak to, jako ono to nevadí, když mnich jako poruší pravidlo nechtěně, tak to nevadí. On pořád může dosáhnout osvícení, i když to jako nepřizná, protože jako to třeba nemůže přiznat. Samozřejmě, když to může přiznat, tak to přizná. Ale nevadí to. Hlavně, aby to jako přiznal. Protože tam jde o to, že mniši i třeba arahanti, co dosáhnou osvícení, tak pokud poruší prostě to hlavní pravidlo, ne, hlavní pravidlo, že nikdy neporuší, ale ty menší pravidla, když právě poruší, tak stejně je musí přiznat, aby se jimi inspirovali ty mniši, kteří nejsou úplně osvícení a který je právě, že poruší schválně. Takže ať je poruší schválně nebo ne, musí to přiznat, aby věděl, že to prostě takhle nemá být. No a tohle teda je strašně složitá, strašně velká věc. Jakmile bychom zašli do bhikkhuni, tak právě taková ta legrace v barmě, že dobře, tak jako mnišky teda už nejsou, že jako vymřeli po přeslici, ale co my můžeme dělat, tak je, když by se pět mnichů takhle jako spontánně přes noc změnili v mnišky, tak to by pak těch pět mnichů, nových pět mnišek právě, že mohli ordinovat nový mnišky a máme zpátky řád mnišek. Do té doby, bohužel, je to řešeno. Ale nejde to chirurgicky. Chirurgicky, jakmile by někdo chirurgicky odstranil mnichovo vadlata nebo normálního muže vadlata, tak ten normální muž jako laik, tak i ten mnich už nesmí být prostě do konce života mnichama. To je zakázané. To nejde. Mniši bez varlat prostě nejsou. Takhle je to tvrdí, že mniši všichni musí mít varlat. Tak to jsme teda skončili hezky dneska. Tak rád jsem vás viděl dneska. Popovídali jsme si aspoň něco o knížce dnes, která jsme tomu moc času nedali, ale těším se, že se uvidíme příští týden, budeme mít o půl hodinky víc. Pokud máte nějaké otázky, prosím, zeptejte se v komentáři k tomuto videu na Facebooku, nebo je prosím nasdílejte
se Sabinou a Sabina se mě zeptá, anebo samozřejmě přijďte a já odpovím. Rád jsem vás viděl dneska. Těším se, že se uvidíme i příští týden. Kéž jste šťastní, kéž žijete v klidu a míru, kéž brzy dosáhnete věčného štěstí Nipány. Teruvan Saranaj. Sádu, sádu, sádu. Teruvan Saranaj. Sádu, sádu, sádu.